Srdečně vás vítám v prvním lůžkovém hospici na Vysočině, v hospici mezi stoly. Verše v úvodu od Vladimíra Mátla byly verše umírající ženy. Ženy, která byla se svým osudem smířená. A právě smíření je cílem, které se snažíme dosáhnout v našich organizacích. Aby se počil žít, proto Pán mi život dal, abychom měli